Dámy a pánové, po dvou letech. Díky vám a díky sponzorům všem a budu jmenovat dva hlavní sponzory, společnost K2 a společnost Vertiflex. Já vůbec nebudu zdržovat, protože start musí být prudký, jen prosím, můžete se přihlásit, kdo je tu poprvé na této naší akci na logistické jízdě. Mnoho rukou se zvedlo, tak pro vás mám prosím vzkaz, držte si klobouky. Ti, kteří tady už byli, si je už dávno drží. Tímto naše jízda začíná a bude vás provázet osvědčená dvojice Marie Sissel.